Nádherné slunečné počasí doprovázelo smrtnou neděli 7. dubna, kdy bylo už od rána jasno a odpoledne teplota přesahovala 15 stupňů. Hezčí počasí si Hlinsko pro loučení se zimou snad nemohlo vybrat. Průvod dětí z folklorního souboru Vysočánek v nažehlených krojích doplněných kožíšky a s beraničkami na hlavě vyšel v 15 hodin od multifunkčního centra a po celou cestu děti doprovázely písničky a říkadla ke končící zimě a přicházejícímu jaru. Už na Adámkově třídě se k nim přidávali diváci, kteří si po zamračené sobotě přišli užít krásné jarní počasí, doprovázené nejen pro naše předky tak významnou událostí, jako je vynášení zimy. V čele průvodu nesly děti smrtku, kterou vyrobily svobodné dívky. Ženskou figurínu vytvořili ze suchých klacků, větví, roští a loňské slámy. Oblékli ji do bílého plátna a na krtí zavěsili náhrdelníky z vaječných skořápek a prázdných hlemištích ulic, které lidé po staletí považovali za symboly smrti a zmaru. Celý průvod prošel kolem domova seniorů Drachtinka a potom podél říčky Drachtinky pokračoval na Betlém. Rituál vynášení zimy a vítání jara byl už po staletí a možná i mnohem déle pro naše předky významnou událostí, patrně vznikl a dodržoval se již v předkřesťanských dobách a prožívalo ho celé společenství. Zimu symbolicky vynášelo mládí, dospívající nebo děti, ti, kteří představují naději do budoucna. Po příchodu na Betlém děti koledovali a potom vyšel zpívající průvod po schodech na most přes Chrudimku. Na mostě děvčata smrtku zapálila a vhodila do vody, která spolu s ní odnesla smrt, nemoci, bídu a všechno špatné, co lidem škodí. Smrtku nahradilo líto, zelený stromeček ozdobený barevnými stuhami, který symbolizuje příchod jara a obnovení života. Výměně smrtky za líto odpovídaly i veselé písničky a dětská říkadla na oslavu příchodu jara a s ním i zdraví i zrození něčeho nového.